Ahoj, tady si se z 150. 152. dílu z Minecraftu z mýho let's playe, no a dneska jak jste asi poznali z názvu videa, po případě z náhledáku, tak budeme dělat akvárko, každopádně um, uvidím jak dlouho mi to bude trvat, takže možná budeme dělat ještě něco dalšího, ale nejdřív se na to potřebujeme středat nějaký ryby, protože tady už jsem si sice připravil uh, nějaký věci, které uh, na to určitě budu potřebovat, takže samozřejmě spoustu korálů, okurky s tím úplně šílený farmy, která jich produkuje úplnou tunu a nějaký kelpy, případně nějakou seagrass, takže tady jsou, tady, tady ho jak jsem už párkrát dřív říkal, um, uvidím, jak bude velký, ještě nemám úplně ponětí, každopádně, že si musí dojít pro debičky, ale ještě předtím, tak se tady podíváme na tuhle tu můj endfarmu, kde spousta z vás mi radila, jak to udělat, za to vám sice děkuju, ale bohužel, uh, jste ne, nebo nevšiml jsem si, ale nikdo se tam neporadil něco, co by opravdu jako fungovalo, protože už jsem radili věci, které už jsem vyzkoušel a vím, že nefungují, a nebo věci, které prostě nefungovaly. Například, um, kdyby jsme tady je hitovali vodou, tak by se teleportovali pryč, což my nechceme, a nebo například, kdyby se dusili pisnem, tak to taky není ideální, protože ten základ toho, co by, by se potřebovali, tak aby to nebylo něco jako načasovač nebo něco takový dlouho, ale aby se prostě automaticky hitovali, aby už vždycky, když už tady je budeme ničit, tak aby měli jako by jedno srdíčko, nebo prostě na hit, aby byli, nebo prostě něco blízkého tomu, aby když je hitneme, tak aby tím mečem, tak aby umřeli. a bylo to vlastně jako v té druhé farmě, což bohužel, což bohužel jsem tam nic neviděl. Nevím, fakt, jak, fakt nevím, jak to udělat. Jestli to vůbec jako jde udělat takhle, když to postaví takhle úplně nizounko uvidíme, um, uvidíme třeba něco, uh, na něco v budoucnosti přijdem. Zase jsem prodloužil tady tuhle tu dráhu, takže už je až úplně de facto nakonec konec uh, téhle tý rovné části. Každopádně chtěl bych je ještě poděkovat za ty zhlídnutí u 150. dílu ještě jednou, protože mimochodem jsme tady úplně fakt super rychle, jako oproti i tomu lítání. Je to, je to fakt super, až jsem, až jsem sem došel z Každopádně um, 150. díl je aktuálně nejsledovanější můj díl um, z Minecraftu, takže za to, jsem, za to jsem rád a my už se teďka tady blížíme um, blížíme sem, kde jsem si vzal spoustu kyblíků na spoustu ryb, aby jsme jich tam měli co nejvíc. Asi tam zatím nebudu dávat delfíny nebo želvy, protože um, to bylo složitější a teprve, až bychom třeba měli nějakou jako želový farmu nebo nějaký vajíčka, tak to bychom potom mohli řešit, každopádně nabereme tady pár ryb. Ježíš, tady je Nemo, Nemo! Máme Nema, tady to je Nemo. Super, um, to byla poslední, poslední ryba respektive, už předtím jsem měl poslední, ale... Uh, musel jsem ji vyprázdnit tady kvůli, kvůli Nemovi, protože... Nemůže je samozřejmě mnohem důležitější a mám ještě pro vás, nebo pro vás, kteří máte problém s 1.13 a s FPS, kama zprávu dobrou v tom, že už vyšly další um, pri, priverze Optifineu, vlastně, což znamená, že už brzo budou, ale vyšly dokonce už i na 1.13 jedničku a nejenom na 1.13 takže si je můžete zkusit myslím, um, že nám zvedají FPS teďka aktuálně teda nemám, ale Uh, ale tak, takže máme ryby, no a můžeme, můžeme s nima jít do akvárka respektive, nebo postavit to akvárko. Jako jednu z prvních věcí, který musím udělat, tak je vybrat sklo, ze kterého to budeme stavět, ze kterého bude ta přední stěna, nebo prostě ta stěna z toho skla, co bude, tak z jakého bude. Uh, mám tady několik možností, které si myslím, uh, který si myslím, že budou ty ideální, v ostatní jako moc, uh, moc tady nic Není a musíme vyzkoušet přes jaký bude vidět nejlíp a jaký bude nejlíp vypadat. Takže tady jsem v kreativu, teď mám ten Optifine pro to, aby jsme viděli jak to bude vypadat, když um, to sklo je spojený, což bude po většinu dobu, co budeme, co hrajeme ten svět, tak máme Optifine a máme to sklo krásně spojený. Takže teďka s tady pomocí um, fil um, vyplníme vodou a zjistíme, jak to vypadá, když je tady toto normální sklo. OK, takže to vypadá takhle. No a teďka si to jenom naklonujem. Takže máme tady, um, máme tady několik těch dalších barev, takže tohle je světle šedivý, taky zajímavý. Um, asi nejprůzračnější. My zatím tady přijde tohleto tmavě šedivý. Um, že přes to je docela dobře vidět to modrý taky vypadá zajímavě, to vypadá potom hodně fakt jako sitě, sitě modrá. Tohle zase vypadá jako, že to je fakt jako tropická voda, i když my tam vlastně tu tropickou nemáme, ani tady není ta světlá, tak to vypadá tak. A tady potom jsou ty uh, glass peiny, který asi nepoužijeme, protože to právě tady dělá tu vodu, protože to prostě nejde ještě, aby byl um, waterlocked blok jenom z jedné strany. Hmm, těžko říct, jaký, jaký, vybrat. Já se, já se nad tím prostě asi zamyslím, chvilku se na to budu dívat a nějaký sklo vyberu. Vůbec jsem se nemohl rozhodnout, teda kromě toho, že nechci ty pejny a proto jsem vzal uh, si všechno možný sklo a jakmile to bude mít hotový, tak to nakombinujeme jako by třeba různě nějaký, nějaký, pruhy, aby jsme zjistili, jak to vypadá přímo s tím naším akváriem a tím sklem to potom uděláme celý, každopádně Teďka to budu stavět tím čirim, jenom protože ho mám aktuálně nejvíc u sebe. Takže um, začneme asi s tím. Um, vezmu si tady nějaký bloky, vezmu si tady tenhle ten stone, vezmu si tady stone bricky. Protože jakoby ten vnějšek toho akvárka, což znamená třeba já tomu chci dělat nějaký rám, tak ten rám v tomhle případě, tak um, chci ho samozřejmě sladit tady do toho, co máme. Takže to uděláme takhle. A tady, um, tady to možná uděláme takhle, aby to vypadalo prostě dobře, že aby nebylo tady, když si jedete jakoby z těch schodů, že musíte ještě zatočit jednu. To vypadalo blbě, takže tady to sice bude jenom taký malinký, ale to bychom mohli třeba jenom sem a tady bychom to mohli mohli něco, něco taký udělat, aby to bylo prostě neúplně hranatý a kárko takhle a možná něco jako Takovýhle ten tvar, že by tady byl takovýhle jakoby vypouklina, hmm. takhle, takhle, protože tady dolů ušít nechci, to by vypadalo prostě zvláštně, nevím, jak to tady zase dělali, prostě <laughs> už takhle mi tady tenhle ten předěl dává dost práce, a co je tady docela těžký stavě tady tyhle ty, um, sloupy a tak, dobře, Takovýhle tvar si myslím, že to vypadat dobře. Podíváme se trošku z dálky. Mm, jo. Jo, to by mohlo být. Takže to nebude úplně hranatý, takže to cesta nějaká tady menší, co tady povede, tak nebude úplně pravidelná, takže si myslím, že to bude vypadat dobře, ale zároveň to nebude něco šíleného, protože kdyby bylo, tak přesto to sklo neuvidíme vůbec, prostě kdyby to všude bylo šikmý, takže to by byl problém. No a Teďka, teda, teďka tady asi začne podlahou, kterou dáme, kterou dáme z písku, který si myslím, že vypadá prostě nejlíp. A, který vypadá nejlíp, tady si v, můžeme klidně ty stonebricky si vzít. A tady uděláme, když možná, že to uděláme jako od stěny, aby, protože tady není to až tak obrovský jak by jsme tady na to měli prostor, že uděláme nějaký kopec, aby to tady nebylo úplně, Úplně hladdouňký, takže tady dáme zase písek sem, takhle nějaký tady kopeček. Tak, vyplníme to tady. Super. Tak, ještě tady. Dobrý. Tady dáme třeba takhle nějaký tři kostičky. Tady dáme taky něco takovýhleho, jenom takhle dvě třeba, aby to opravdu nebylo hladký a můžeme dát možná jednu sem. Nechci to dávat tady k tomu sklu, u toho skla chci mít prostě volno tady, takže tady na této kostičce nechci mít um, de facto bloky, protože si nemyslím, že by to pak vypadalo vypadalo dobře. Tohle dejme, dejme tomu a teďka tady možná můžeme teda dát to sklo Tady možná dáme taky rám um, Stejně jako Tady Taky otázka, jak ho chci mít velký, asi Asi ho chci mít do stropu, nebo Nebo ne, to je To je otázka Dobře, zatím ho necháme, že tam budou takhle dvě vysoký, když tak to můžeme samozřejmě dodělat A chci mít tady chci mít tady. Um, bohužel zase nemáme teda ten Optifine, protože se ho nechci dávat do toho světa, ještě když je to ten prilíz, přece jenom je to mod a teoreticky by to něco mohlo poškodit. Nejsem si s tím 100% jistý, nevím, nevím úplně, jak jako Optifine 100% funguje. A tady moment, tady, tady, tady nechci mít tohle asi, že jo. Wow. Tady nechci mít asi, Tady chci mít prostě písek. a teďka nevím, jestli tady chci mít jako hranu z těch, z, těch, z těch stone a anebo ne. To je věc, kterou musíme, musíme potom vyřešit. Každopádně dáme si tady teda nějaký sklo. Víte, jaká je výhoda stavit akvárko pod farmou na led? No, když potřebujete vodu, tak jenom vyjdete pár kostiček nahoru. Jo, nevypadá to úplně nejlíp tady s tímhle s tím sklem, protože to je strašně zabugovaný a prostě tady to je světlý, tady to je tmavý. Já fakt doufám, že někdy brzo to ještě opravej, možná, že teďka vyjde na čtrnáce. která mimochodem, to je zajímavá informace, kterou vám takhle můžu říct, pokud, pokud nepřeskakujete let's play, tak a díváte se na něj celý, tak teďka to budete vidět, že do konce roku by pořád platí, měla vyjít jedna čtrnáctka. Což je zajímavé, protože stále plánují um, dělat dvě verze za rok, jak jsem říkal asi před rokem, když to oznámili, že chtějí dělat dvě verze za rok. Um, takže třeba i tam by to možná mohli opravit, co bylo by to fakt super, protože tohle vypadá hrozně. Ale um, s tím bohužel nic neuděláme, kromě toho, že pak může vyměnit to sklo, ale mám to teda naplněný vodou, támhle písek, ještě nevím, co bude vzadu jaký blok, ale můžeme tam asi začít pomalu, pomalu dávat, um, dávat, ty dekorace, takže nějaký ty korály, seagrass a všechno tohleto. Takže z toho tedy vyndám a začneme asi těma s těma věcma. Um, takže tady dáme jako Seagrass, Nádhera, Uh, můžeme i sem. Kdybychom chtěli Tolsi grass, tak si ho musíme vyboumílat, protože na toto to položit nejde, což je trošku škoda. Uh, tady dáme tohle, jak je to, kde to je, tamhle, Dudu, H8, 11, 23, no a tak to už je. Ideálně, aby se nám to nevyrostlo, tak tady vpravo tak je H, což když bude 25, tak to znamená, že už to nevyroste. Takže já můžu takhle tady stát. A klikat na kelp, aby měla age, respektive může na tu spodně, měla age 22 třeba. 24, OK, tak to bude jenom taková mini, mini kelp, ale to nevadí, můžeme dát tady nějaký trošku, trošku větší, tady ten klidně může být až do výšky, ono to je asi jedno. Tady budeme mít jeden malinký, protože jakmile tam bude vyroste, tak se změní i na age 25 to vpravo a bude bude malinký, takže tady to bude nějaký kelp, můžeme ho možná dát i tady sem. 21, 2, 3, 4, no tak to moc 20 je k ničemu. Ale 22 už jde, pokud se nejmí 23, 24, 25, ok, to nebude úplně nahoru, bude to ideální. Takže tady máme kelp, um, zkusíme teďka dát nějaký ty korály možná tady. Ono, to akvárko, je poměrně velký, ale není ani zase nějaký jako ohromný. Takže tady musíme, bude to celkem těžké tady dát ty korály a všechno tohle to tady vměstnat, tak aby to vypadalo dobře, ale zároveň, aby to nebylo přeplácaný, což bude možná celkem oříšek. Já jsem říkal, že to nechci dávat až k tomu, takže to se taky nám menší ten prostor. Tady dáme korál takhle a můžeme ho dát. Můžeme ho dát, jako dáme. Můžeme možná zkusit i takhle sem, nevím, jestli to bude vidět, teda, že to je... Že to je v té zemi, no a poslední můžeme dát třeba sem. Asi víc jich tady úplně dávat nemusíme, možná dáme potom nějaký sem, až uvidíme, jak to vypadá. Um, uklidíme tohle, protože nemáme místo. No a vezmeme si tady tyhle ty, um, korál, feny a všechny tyhle cty věcičky korálovitý, které nejsou ty bloky, ale opět tomu dodávají fakt hodně. Takže dáme tady jeden. Um, tady dáme jeden. Můžeme dát vlastně i sem na zem, což je taky dost dobrá věc od těch fenů vlastně nově, protože dřív podle mě to šlo jenom na korály ve snapshotech. Takže to je super. Um, tady dáme ale tebe, a co pak teda dáme ještě, tenhle ten, tak ten můžeme dát třeba tady sem Jo. A tu tu tum, tu, tady tenhle ten růžovej To je úplně taky jiný, takže ten můžeme dát sem A třeba, co tady ještě máme málo Ten žlutý nebo ten už máme tady, tak Dobře, no, tak sem dáme ještě teda tenhle ten modrý, ale dáme sem tenhle Korál. Tak, podíváme se teďka, jak to vypadá zvenku, aby jsme měli nějakou představu, pokud to uvidíme, fakt to není vůbec vidět. Já musím měnit tohle sklo. Tak, trošku jsem s tím pohnul, respektive už jsem se rozhodl, mezi kterýma dvěma sklama finálníma se nakonec budu rozmýšlet a to tím světle modrým a tím šedivým. Trošku víc se mi zatím líbí to světle modrý, ale ještě nejsem 100% rozhodnutý, protože až to doděláme, tak se to ještě trošičku může změnit. Um, taky jsem se rozhodl, že to bude tady tato ta výška, že to je takový akorát, že tam kdyby to bylo už vyšší, tak by to bylo fakt hodně, hodně vysoký. No, takže to máme a teďka tam ještě chci dodělat další věci, takže jako první chci zkusit, jak by vypadalo pozadí toho, kdyby jsme tam dali, um, kdyby jsme tam dali prismarín, takže to můžeme tady zkusit, tady takhle bych to v tomhle tom rohu takhle tady zbořil kousek, tak a dáme to tady a uvidíme, jak to bude vypadat. No a potom samozřejmě bude důležitý sem dát, což uděláme v zápětí um, i nějaký osvětlení, um, který samozřejmě bude převážně pomocí těch po popřípadě nějakých těch sea, um, landern, um, který se samozřejmě hodí, hodí do moře. Tak, dáme tady tebe, tady to už bohužel nám roste kelp, takže to musíme. Musíme takhle, tak, tak šup. Šup. Ještě tyhle kostičky a. Dobře. Tak, a teďka tady tedy dáme nějaký ty okurky. Um, tady asi si naschvál dám pryč ty torčky, abych tady měl potom tu tmu, která tady bude, jakmile ty torčky tady samozřejmě potom už nebudou. Takže tady vidíme samozřejmě, že uh, dáme třeba jedny takhle tady. A já taky nevím, jestli to chci mít úplně světlý. Asi bych to nedával všude, ty čtyři, ale někdy bych dal třeba takhle jako jenom tři, tady třeba jenom jednu, aby to světlo nebylo prostě všude všude prostě na maximum, aby tam bylo ně, nějaký i tmavší, tmavší místa, možná že i tady zkusit jenom třeba ty tři Uvidíme jak to bude vypadat a potom bych také ještě chtěl zkusit tady dát, um, aby to nebyly jenom korály a ta tráva, um, i to dřevo, respektive. Respektive. Um, tohle je to dřevo, to bez té kůry. A uvidíme, jak by to mohlo vypadat, když tady dáme prostě takhle. Jasně, tohle potom musíme tam dát um, vodu, nebo aspoň doufám, že tohle toho potom zmizí. Um, něco ještě někde bychom takhle mohli zkusit. Možná. Možná takhle tady něco takový dlho. Nebo možná tady dáme ještě ten sprus, aby jsme vyzkoušeli, jaký z nich dvou vypadá po případě po případě líp a možná dáme ještě jednu věc takhle tady, ne to ne, to bylo potom blbě, kdyby to bylo takhle rovný, tak třeba třeba sem a půjdeme se podívat, jak to vypadá zvenku. Mm, OK, ten prismarín mi rozhodně líbí, protože to je celkem světlý, takže to zvýrazní ty věci před tím, že to je vidět ty věci, co jsou před tím prismarinem líp, než když jsou za ním. To si myslím, že je dobrý, ještě jsem přemýšlel zase o tom konkrétu, ale to si myslím, že by se sem úplně moc nehodilo, že by to byl taký uh, prostě jenom barevný. A to dřevo, to dřevo je takový stejně jenom decentní, že není nějak super moc, super moc vidět, takže asi ho tam necháme. Aquarko samotný máme dodělaný, akorát tam teďka musíme dát ryby, ale ještě předtím teda kromě toho skla, um, tak to vám chci ještě ukázat, jak to vypadá um, s tou světlostí, protože předtím to bylo docela tmavý a tak jsem se rozhodl tam dát víc těch okůrek na jednotlivé ty bloky, takže si myslím, že takhle to je ideální a asi se přikláním tady k tomuhle tomu, protože je přesto vidět o něco líp, jak je to prostě světlejší, tak to nestmavuje, taky jsem tam dal střechu, dal jsem jenom prostě normálně, Stonebrickovou, ale co mě trošku štve, no je to o něco líp vidět zevnitř než zvenku, tak tady, tady se tvoří takovýhle jakoby vzduchový kapsy, který pak vypadají vypadaj blbě, ono dobře to je vidět třeba, když tady odkopneme blok, tak se tady vytvoří jakoby takhle ta voda, kde je prostě třeba o pixel jako níž, že není u stropu a vypadá to potom blbě, což je teda trošku škoda, ale je to jenom naštěstí tady a tady, jakmile zacelíme to, tak to tam taky nebude. No a taky jsem sem nedal žádný C lentrny. Každopádně, teďka tady můžeme dát um, tyhle ty rybičky maličký, který nám tady snad budou plavat. Takhle je tady nahází, oni samozřejmě nezůstanou tam, kam je dáme, ale budou tady snad, uh, snad plavat a snad se jim tady bude líbit v tady tomhle tom krásným a prostorným akvárku. Tak, um, taky jsem se teďka uvědomil, že mě možná Pufferfishky, pufferfishky otrávěj, ale S tím musíme počítat, musíme se Obětovat Tak, tady a ještě tu pufferfishku, au A super, takže tady máme ryby, proč se všichni zhlukujou tady? A tady jsou jenom ty pufferfishky No tak, nechoďte sem um, a opovažte se tady vyskočit ven ne výborně. Tak tady to máme zadělaný a nevím, proč jsou tady v tomhle rohu. <laughs> Dobře, um, uvidíme, jestli tam zůstanou. zůstanou i v budoucnu, ale s tím jako většinou těžko je těžko jde něco udělat, když prostě ta umělá inteligence těch mouvů v Minecraftu si rozmyslí, že bude někde na místě jednom, tak tam zůstane fakt nevím co tady dělá. <laughs> Doufám, že doufám, že se rozmístě. Každopádně teďka jdu změnit tady tohle, sklo. Tak, mám to hotový. Mám hotový celý akvárko, všechno, a mám i hotový tady kolem dokola. Um, respektive tady tuhle část není ještě hotová, tady tahle dole část, ale je například hotová. Celá tahle stěna, tady odsuť až sem. Um, je de facto podle mě všechno hotové. Ne, nevím, co by tady ještě potřeboval dodělat, možná jako tady tahle stěna, ale to, prostě teďka ještě nevím, co s ní budu dělat, jestli ji takhle nechám, asi ne, ale někdy v budoucnu nějak doděláme. Takže tady jsem udělal zase takovýhle kytičky nějaký, nějakou trávu a by to vypadalo podobně jako tohle, ale dával jsem sem ty vysoký kytky proto aby tady dobře byl vidět na to akvárko a nesínili ten pohled, protože kdyby tady bylo to dva bloky vysoký, tak by tak by to stínilo. Takže to je asi k tomu akvárku, jinak si myslím, že ta, to světle modrý sklo vypadá mnohem líp. Ty ryby jsou dobře vidět a taky už se relativně dobře rozprostřily, v je jich tam hodně, tak i když jsou relativně u sebe vždycky, tak oni vždycky celá ta skupina plave sem, pak tam, takže, takže to je v pohodě a taky je to nebezpečný ty pavrfišky, protože jakmile si stoupnete sem, tak vás může i píchnout, kdyby byla trošku níž, takže to je trošku nebezpečný, no a tady teda to mám hotový, Taky tady tuto stěnu, opět jsem tady jenom tuto dal na, i na tu druhou stranu a osvětlení mám tady udělaný venku tak, že tady jsem použil nový trapdoory, který si myslím, že vypadají naprosto fantasticky s tímhle tím logicky celkem, když to má stejnou barvu a kvůli jiná textura, takže to vypadá dobře. No a po to samozřejmě můžu krásně schovat glowstone, takže to tady je osvětlený a nejsou tady žádný tady v tomhle -tom místě torčky. Každopádně, tohle to bude pro tenhle ten díl všechno. Já doufám, že se vám líbil. Pokud ano, tak rozhodně se budete dát like. Pokud nemáte, tak učím, že odběr. A já se budu těšit u dalšího, u dalšího dílu nebo u čokoliv jiného zase někdy. Takže čus!